To je potřeba do toho Moonstorm Ementu. Brambora a Bugnet. Počkej, ty mluvíš... Moonstorm Ement, jo. Můžeš použít i tu čepici s... z oázy. Nepotřebuješ tu Bramboru. Jako můžeš ji použít, ale nepotřebuješ ji. Můžeš použít normálně to. Ty gogglesky. Vylepšené přes oázu. Ale Bugnet potřebuješ na sbírání těch světlušek. A potřebuješ taky krumpáč. Ale počkej, já si vysmrkat, ty vole. Fujky. Vojta Sako, díky za ten follow, díky. Tak, kde máme Deciduous Forest? Tady asi ne. Tak, půjdeme jinudy. Tady už to asi nebude tímto směrem. Ty vole, ale... Už mě ten hardcore trošku unavuje. Ale je pravda, že tak vymazlený začátky jsem v životě neměl. Jen škoda, že ostatní zbytek je takový Iš. Ale po dlouhé době jsem utřel na Guardiana. Po velmi, velmi dlouhé době, takže jsem s ním actually jako dost v pohodě, že stane se, ne všechno se může povést na poprvé. Tak to máme na Bugnet. To je to, co jsem ve světě nikdy neměl. Nikdy neměl, tak. V tom minulém. Ale no tak. Tak.
Kdybychom dostali bramboru, bylo by to fajn. 20 healů. To jde. Málem chcípl na tmu. Ach jo. Trošku jsem zamrznul teďka. To tu ještě nebylo, že? To asi nepůjde zebrat, co? Ten sapling tam. Teď si zopnu sem a zmášnu mezerník. To je sekiry, ale. O, dobrý. Ne, kdybych jako umřel na tomu, tak už vím, že to dneska nemá smysl. Už bych asi jako říkal, OK, to už. Dneska to nepůjde lépe, už. Dneska už to lepší nebude. To už jako je taková známka toho, OK, víme, že máme dost, dobrý, stačí. Ale. Ale věřím, pokud chceš do několik green a blue capu, tak bys to jednou zvládnul. Já vím, že jo, ale tam nejde o to, já to dokážu zvládnout i bez healu, tam jenom prostě... Tam jenom moje extrémně velký skill issue. Já s tím equipem, s tím jsem prohrál v těch ruinách, bych se měl zatraceně stydět, ty vole, jsem úplně všechno, co bych do ruin mohl potřebovat. A já jsem se podíval do chatu a neviděl jsem chapadlo na zemi, to je prostě celý. Jakmile vám vpravo jezdí chat, tak... Tím já se jako nechci vymlouvat na chat, jako je to moje blbost, že se do něj koukám tak často, ale... Za prvé mě to baví, ale za druhé... Je to hrozně distracting, to neznamená, že nemáte psát, jo? Pište klidně víc. Ale prostě... Ten fokus je trošku jinačí, když vám vpravo lítají písmenka a... A já jsem na tom chatu závislej, fakt jako doslova jsem závislý na tom chatu. Já jsem doslova na tom chatu závislej, takže... Moje nálada v rámci streamu a moje energie na streamu záleží jenom na tom, jak je aktivní chat, je to bohužel tak. Když je chat mrtvý, tak já jsem pak mrtvý taky no. Nic lepší, když je mrtvý chat, tak si nic lepšího nezasloužíte, než abych byl mrtvý taky. Chápeš, prostě to je... Ale to jako není vaše chyba, jo? Že jste psali zprávy zrovna, když já jsem fightil, to ani jedno není zpráva.
Když máš na streamu 150 lidí, ale někdo napíše do chatu. No. It is what it is. Doufám, že mají, ale doufám, že pak ale nemají adblock aspoň. Pokud nemají adblock, tam mi to actually nevadí. Cínkačka. Já si vždycky najít ten Decidious Forest hnedka ze startu z důvodu, že tam můžu potom hnedka vybrat Gloomera. Aha, to není ono, já si myslím, že to je ono, ale tohle je Dragonfly. Vždycky snažím prostě, jak vylezu z runy, tak jít hnedka pro Gloomera, takže já chci jít do cave, jít hnedka z toho lesa. A je tam pousta hub. Triple Mactusk, že by? Nesmím se něco na nohách. Chup, Minerhead. Cuphead. Jo, triple mic task, nice. Nic, kašlem to. Jenom maso, yikes. Ok, tak nekašlem. A tady v tomhle lese určitě bude nějaký, nějaký barák, který budu moci zabít s prasetem, že jo? Shirley. Jo, platu si ho radši sebou. Na houby, jo? Jo, kde jsou ti? To bude doslova na huby. Kde jsou talbirdi, když je zrovna potřebuju, vole? Jsem trošku přeposlouchaný tohle písničky. Musím nechytit čuníka a já se snažím, no. A doufat, že dropne šunku.
Jako mám dobrý čas, ještě se můžu trošku porozhlídnout tady. Tady můžu trošku porozhlédnout. Tohle třeba povede do Dedicious Forestu? Ta třeba taky ne. Ale možná k čuníkům. To jsou dvě prasátka. Na mě nagrou oba, ale to nevadí. To vyhýlujem. Nejlepším heal itemem ze hry, of course. Motýlama. OP, OP. Jsem skoro na fullu. Halus prostě. To je další strom, to mě poser. Minule jsem neměl ani jeden a teď už mám čtvrtý nebo třetí. Třetí vlastně. Ty vole. To je tak... Nefér tam ten minulý svět. Další living log, vole. Maso mi dropni. Říkám, maso mi dropni. To není maso, fajn. Popravil si svýho kamaráda. Maso mi dropni. Maso mi dropni, děkuji. Až dokončíš hardcore, to doufám, že bude uncompromising mod hardcore. Uncompromising my ass, vole. Jdi do pick village, ne? Na co? Tam už nic nepotřebuju.
Pokud tam nebude hromada hub. Je vykopne? Ne. Houby se nekopou. To je velký biom, ty vole. Den 3 zase stalo. Já už nechci. Veverky zautočili. Veverky se mstí! Umřel jsem. Kombinací Crab King s pirátskýma raidama. Já jsem si upřímně myslel, že tohle je Delicious Forest. Neptejte se mě proč, já už mám halucinace, no já jsem myslel, že tohle je Delicious Forest. Já už nevím proč ani. Mají to dělat schválně pro drama efekt, přesně tak. Já bych se to vycraftil jinde, ale whatever. Já vím, je to waste. Nechte mě být. Díky za ten follow, děkuji ještě jednou. Koničci. Thank you.
Okej, nevěděl ani do kočky? Když počkej, to je blbost. Pro ní si udělám armor. Ať mě ty kočky nezabijou. Mám jenom 20 životů. Kde jsou ty zelené houby? Tady v tom boji vždycky bylo tolik zelených hub. Blue. Da da di da da da. Blue. Nechci ty houby vykopávat. Dělám hrozně nerad. Krampusek? Přesně tak. Tak když by padnul, mohl, ne? Za to RNG všechno. Ať mě tenhle svět mrzí víc, když to poseru. Dám kladívko. Jsem si ho nevzal sebou. Jsem Newma, jsem, no. To se nedá nic dělat. To už je hodně nasranej. Jde nějaká kočka. Tam byla vidra? Vidra myslím nedává do toho, protože ona je agresivní. Tak myslím, že ta nedává do Krampus, do Nautinestra. Do těch koček tu je dost málo. To je žádný zelený houby prostě. Tady je. Daj mu! Pěkně! Fight, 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 fight! Daj mu! Fight, fight, fight. Jestli z tohohle padne Krampusek, tak těm koníkům nevím, bolížnu ucho. Nic, máte smůlu, vaše ztráta. To mám k těm modrým houbám. Se zaplo samo, to se nezaplo já, šali. Já jsem tu věcičku přivolal a já jsem ji fakt neměl v plánu pustit, ani jsem nevím nepouštěl, ona se prostě zapla sama. Ne, opravdu ne, přísám. Na svůj levý malíček. Já jsem jenom řekl blue dabi daba a ono se to zaplo. Mohlo to vyjít líp, mohla být tma. Mohla být tma, mohl jsem sbírat modrý houby místo zelených.
I'm blue cap, Davida, va. Jako písnička tohle, písnička, ano. Poslouchat tuhle písničku Uzbírání modrých chlup je, řekněme, velmi poetické. A za to určitě byl tenhle follow. Děkuji. Jdeme něco uvařit. No vidíš, mám mým pík humorem přináším followery. Já potřebuji na záchod, to je strašné. Ono, já jsem asi fakt nějaký nachlazenej, tyjo, ale já jsem měl dneska do Pardubic, tyjo, nevím, jestli s takovou pojedu, tyjo. Místo, aby se to lepšilo každý den, ty já bez tak mám nějaký covid nebo něco. Nebo co to je, nevím. Covid věřím, že to není, ale bych asi poznal. Když kdo ví. Crockpot. Tyjo, mě chybí jen cutstone, já se poseru. Že místo by se to lepšilo, čím jsem víc probuzený, tím je to horší. Ale aspoň mě už nebolí v krku, to je minimálně zatím. Gatě, ne fatě, ale gatě. Dal jsem tam ten pixel nebo nedal? Nedal, že? Vlastně, že ne. Třeba jeden shooter ty vole vykopat, jo, tam nahoře. I vlastně jsem ho vykopat tu díru do caves, že? A jsem trošku přesvícený. Nepotřebuji mít takhle sklíčelo. Do prdele mě ten krumpáč nevíde. Já jako fakt tady budu bojovat s jedním flintem teďka. Vole, se mi nevyšlo bez suroviny. Vůbec, ale. Se hrozně zdržuju teďka, ale hrozně. Hrozně se tady zdržuju. To je jeden flint knight. Hmm.
Nevíte, jak mám sehnat jeden flint, sakra, tady v téhle části světa. Může být flint Delicious Forestu, nebo nemůže být flint Delicious Forestu? Povězte mi někdo. Má cenu procházet bám kvůli jednomu flintu? Má tam, může tam být vůbec? Nemám kladivo. Možná není kladivo. Já jsem jde zahodil kladivo, není možný, ne? Jebat, vole. Mě mohlo napadnout. Ano, přesně tak, mohlo mě napadnout dělat si zlatý nástroje, ano. To mě napadnout velmi mohlo. Nevím, proč jsem to neudělal. Upřímně, fakt nevím. Už mi to nemyslí. Hodně mi to nemyslí dneska. Tak, už se někam dostaneme. Vylez ty svině, něco jsi mi ukradl a já to vím. Jedno monster mít Jonku, no nemůže Jonkovat monster mít. On Jonku jenom kameny. Pokud to nabá kočka. Mám hrozně zpoždění zase, no. Teď mi ty začátky moc nejdou, ty vole. Moc mi to reálně nejde teďka. Nikam necítím se ve svý kůži dneska. Díky za ten follow, díky. To jsou prostě jména, to člověk nemůže ani vyslovit. Tak rád osloní. Proč ještě kaj houndi, když je den 5? Jak můžou přijít houndi, když je den 5, ty vole? Když oni mají chodit od 7, ne? Dej mu kočko. Dobrá práce.
No já si ty houndy musím zabít, jinak já vylezu s málo životama a překvapí mě houndy, protože na ně zapomenu. Známe své lidi, hele jo. Takže já radši ty houndy zabiju teď. A ti nemusím řešit. Dobrá, co teď zdechni. Nemám žádný motýly sebou. To budu jíst. Kolečko PSA nepotřebujem. Ty spíš přitáhnem. Living logy si nechám. Uhlí sebou nemusím tahat. Čestra sebou nemusím tahat. Tohle sebou chci. Kladivo sebou tát nebudu, to si ještě můžu vycraftit. To jednu motila teďka čakneme tak for fun. Dobré. Vzal jsem ty meatballs? Jo, vzal. Ještě uděláme jedny. Mám ještě možnost udělat jedny. Ušetříme další slot. Tak, máme 4 sloty na k dobru. Ten jak to trošku zredukujem. Den 6 a já jdu do ruin. No je to celkem pozdě. Já si tady lupnu bombonek. To mě trošku zbudí. A jdeme na výlet. Teď už se nám to určitě povede. Charlie. Charlie se nám to povede. Takže kdo je tady, kdo stále věří, že se dostaneme dneska někam? Kdo tu stále věří, že se dneska někam dostaneme? Máme za 10 minut 12. Což už je poměrně hodně času zase. Tráva uprostřed jezírka, která pravděpodobně nepůjde vůbec vybrat. No jasně, klasický clay generátory. Kdo stále věří? Ještě jsem si získal ty klacky, protože zjistit potom, že si nemůžu vycraftit hembetu kvůli tomu, že mi chybí jeden klacek, asi bych nadšený nebyl. A je tady hodně hub, tyhle můžu vykopat, ale nemám lopatu a kraftidy nebudu, takže ale tyhle bych vykopat mohl. Mám předkraftěný ohniště? Nemám předkraftěný ohniště, to napravím. No a otázka, kudy starý má ven, ty vole, protože tyhle, ta tupá cesta vedla jenom do dalšího travnatýho biomu, což je blbý. Můžu najít východ s tadyma. Kde jsem? Vypadá to, že jsem na pravé straně mapy, takže musím doleva. Hádám to, vidím správně? Snad jo. Snad jsem viděl správně.
Já to už poslouchám celý týden, tyhle ty playlisty, a vůbec mě to nesere. Naopak právě, to je hrozně vtipný, že? Já už tenhle ten playlist poslouchám celý týden. Celý týden vždycky, když streamuji, tak poslouchám tenhle playlist a vůbec mě to netrápí. I když tohle nejsou moje léta. Actually vůbec nejsou. Jsem ještě mladý. A ta představa, že ABBA byla v Eurovizi. A nikdo ji tady neznal skoro. Ptá se nikoho tady. To doufám. Kdo má problém, tam je křížek. Určitě stream ani do další s dropama. No, mi ne, no. Jako nasadne toho už mám dost, jo. Já jsem si teďka vzpomněl na film, který jsem si chtěl předevčírem pustit. Akorát jsem na něj zapomněl. Jsem byl venku a říkám si, ty vole, pustil bych si nějaký film. Napadl mě přesně nějaký. Pak jsem ho zapomněl. A teď jsem si na něj vzpomněl. A ne, není to Mamma Mia, jestli to někoho napadlo. Ne, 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 není to Mamma Mia zrovna. To je mozaik, že? Jo, to smrdí mozaikem. A co to teda je? Chtěl jsem si pustit La La Land. Jen nevím, kde se dá sehnat teďka. Jestli na HBOčku, na Netflixu. Jsem ji nedávno vzpomněl. Cities of Stars. Na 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 na. Nevede. Proč to nikam nevede? To strana nepůjde průchozí, že tady? Že ne? No jasně, že ne. Brr. Myslím, že s Gloomrem se můžeme s takovou rozloučit. Tam ten svět byl lepší, no. Ale kdyby nějaký idiot neumřel u Gardena, tak by ten svět mohl stále mít, že ano? Že ano? A kdo to asi byl? Kdo tam zařval tak tupě? A nebo napsal v chatu, že umřu na chapadlo? A přesně to se stalo. Kdo za to může? Já určitě ne. Já jsem mu chtěl udělat radost tomu v chatu. Člověku v chatu, určitě. Jiný důvod tam určitě nebyl. Nemůže za to moje skill issue ani nějaký. Jiná další věc prostě. Já jsem mu chtěl jenom udělat ranost. A kdo mě může blamovat za to?
Jinak přišel, včera mi přišel velmi smutný e-mail. Včera mi přišel mail CCC klub se loučí a já jenom říkám, tak ono se to CCCčko fakt rozpadá, nebo oni ho fakt rozpadnou, to Allegro, říkám tak CCCčko nám opravdu končí. Pak jsem viděl video od Geekboye a jenom říkám já mám CCCčka počítat, že jo? Tady tento. I minulej jsem měl. Takže já k tomu mám takové jako... Jsem měl CCCčko hrozně rád, no. Teď už jsem prostě alza boj, ale... CCCčko bylo fajn. Nech odpočívá v pokoji, no. Cože, jak jako končí? Ty to nevíš vůbec? Ty stupe mysla? No, CCCčko koupilo Allegro, nebo Mall Group koupilo Allegro a Allegro teďka zatlo tipec CCCčku. Takže CCCčko v září přestane existovat a bude už jenom Allegro by, CCC by Allegro. To znamená, že bude podstránka na Allegro, která bude mít CCC věci, ale nebudou to ty jejich produkty, budou to prostě to, no, takže. Prostě CCCčko nám končí i s tím e-shopem, i s těma recenzencem, co tam zůstaly a... CCCčko půjde do free, do pryč, no, bohužel. Ten na CCCčku taky hodně objednával. Si pust to video od Geekboye, když tak, případně. Tam to má vyloženě pěkně jako... Takže teďka už prostě bude... Zase primárně Alza ze Smarty společně, možná s Mironetem ještě, kdo ví. Ale jako... Je to škoda, no. Že Alza takhle měla aspoň v rámci elektroniku nějakou konkurenci. A CCCčko ten e-shop mělo fakt vymazlený. S Alzou nemám dobrou zkušenost, já teď právě nejlepší, já všechno beru z Alzy teďka. Já mám Alzu levnější, díky jednomu benefitnímu programu, který mám z práce. A... Já jsem si jednou v Alze koupil, nejvtipnější bylo, že v Alze jsem si koupil hodinky. Ukecali mě do okamžité výměny a já jsem řekl, víte co, tak mi dejte. No, pak se mi na hodinkách, ty hodinky staly osmičku mimochodem, a na těch hodinkách se mi přestalo mi fungovat jedno tlačítko. Tak jsem říkal, ty, já tam mám přesně tu okamžitou výměnu, ne? Tak jsem mi to tam zanesl. Hodinky, prostě Samsung Watchky nějaké, myslím to byly pětky. Myslím, že to byly Samsung Watch pětky. Já jsem je tam dal, že to tlačítko nějak přestává fungovat, že nemá už zpětnou vazbu, že tam je vymačkaný ten, to cvakátko, které tam je, že to je vymačkané. A on se na to podíval, říkal, jo, to vidím, že to necvaká, no, občas to i neregistruje ten, a říkám, no, právě, je to takový, nešlo by to vzít na tu jako okamžitou výměnu, že prostě byste mi dali novej kus a oni, jo, mrkneme na to a dáme vědět. Ještě v ten večer mi volali, že no, tu okamžitou výměnu vám teda jako vezmeme, ale nemáme pětky a já jenom tak my, co mi dáte, čtyřky nebo něco a oni, no můžeme vám dát úplně ty nejnovější šestky a já jenom, jakoby, tak jo no a mám nové hodinky vlastně za cenu původních, což jako, jsem říkal, tyjo, dobrý. Jako jasně, za ty hodinky jsem si připlatil litr, ale, nebo kolik to stálo ta okamžitá výměna. Takže to, a kdykoliv jsem něco v Alze reklamoval, tak úplně v pohodě a mám Alzu doslova skoro za barákem. Takže já se teďka na Alzu fakt nemůžu stěžovat a i ceny mi přijdou, že jsou teďka jako dost pěkné. S tím, že jí mám ještě vlastně levnější. Takže já si fakt nemůžu stěžovat na Alzu, no. Jasně mám jako tu nejlepší zkušenost teďka. Dosloval vlastně mám teďka tu nejlepší zkušenost, no. A mají tam strašně dobrý pistáci. Tam kupuju pistáci doslova ve velkém po výplatě vždycky. Přijde výplata a jdu do Alzy pro pistácie, které mám celý měsíc. Vždycky kilo, dvě kila pistácí a já jsem spokojený. Tut.
Jo, já mám vlastně z Alzy hodinky, mám tam sluchátka, jakože já jsem celkem Samsung fanboy, tak já mám tam hodně Samsung věcí, kromě telefonu, to mám z T-Mobile. Ale nemůžu si stěžovat, no, prostě jsem jako nadmíru spokojený s jejíma službama. Kdykoliv jsem potřeboval poradit nebo něco v rámci Elektra, tak ty lidi v té Alze tady u nás na pobočce jsou úplně skvělí. Dokonce už některé zdravím, když je potkávám, protože já tam jsem prakticky daily. Takže... už tam ty lidi znám prostě, oni mě od pohledu už tady znají, což je vtipný. Já přes pandemii vybinával to na dotiskárně, platil jsem kartu normálně a za 10 dní mi zmizí ty peníze zrušený, kde jsem naboral systém okrany platební údaje x lidí, nic příjemného, proto jsem přišel k CZC. Tak to se mi nestalo, no. To záleží, kdy to bylo, no. Záleží, kdy to bylo. Ale tak to jsi mohla nahlásit bance jako zneužití a... oni by ti to měli správně vrátit. Zablokovat kartu, nahlásit zneužití a oni by si s tím měli poradit. Tohle není tvoje chyba, že jsi poslala peníze, to je prostě odcizení. A ty peníze jsou potom zmraženy, že jo? A nebyl to nějaký falešný e-shop Alzy? Nebyl to nějaký falešný e-shop Alzy? Nebylo to náhodou tohle? Jestli jsi nespletla e-shop, víš, někdy? Je opravdu možné, že to byla oficiální Alza, jo? Já protože jsem o žádným úniku neslyšel, ale je možné, že jsem to nesledoval. Jasně mi mluvila, jo takhle, jasný. Protože na Vánoce se objevilo hromada falešných e-shopů na Alzu. Tak jestli to nebyl náhodou jeden z nich, víš? Je špatný nápad, jak špatný nápad byl dávat Moonbeam do bundling v repu? Velmi špatný nápad. Protože jak má to rozbalíš, tak ti všechny vyletí. A nebudou staknuté ani. Nebudou tak motýly staknutí, takže je budeš muset sbírat po jednom. Takže to byl blbej nápad, věř mi. Používám TS Bohemy. To já jsem taky dříve používal, ale teďka... já už teďka všechno beru v Alze. Já tam totiž, jak tam byl ten benefitní program, já nemám důvod používat něco jiného. Já mám v Alze nejlevnější ceny. Já mám prostě na některé produkty až 15% slevu. Což potom je jako podkopává konkurenci, že jo, takže já nemám potom důvod nakupovat nikde jinde. Já mám vlastně z práce nějaký benefit Alza a... takže já už fakt jako neberu nikde nic toho. Já si s tam budu brát pravděpodobně i ten stůl. Zvedací. To by mě zajímalo, nemá někdo z vás ten zvedací stůl polohovací od Alzy? Nemá ho někdo z vás? Činou náhodou? Je tady poměrně dost lidí. Nemá někdo náhodou zkušenost s polohovacíma stolama? Případně s kama ho máte? Takže já teďka na to vydám všude reklamy. Viděl jsem, že Sterak dokonce promoval nějakou stránku, která má taky polohovací stoly. A mě by se celkem líbily, no, že bych si je vzal domů, ale musím se první zbavit svého normálního stolu, který mám teď. Nemáte, jo? Škoda. Thank you.
Tohle by mohl padnout na Merfiel. Ty vole, to je na druhé straně. Liftor, absolutně topovka. Já jsem právě na to viděl teďka reklamu od Straka, no, a... že má s nimi nějakou spolupráci. Mně nikdo na spolupráci stůl pravděpodobně nedá. Asi to ani nebudu zkoušet. Ale... já jsem takovej člověk, že já sedím u stolu a vyhýbu nohama, takže pro mě by stojící stůl, nebo zvedací stůl, který by mohl stát, byl úplně jako super v tom, že já bych se mohl prostě hýbat u toho a... bylo by to pro mě fakt jako super. Bylo by to fakt jako pecka, no. Jen já to beru tak, že na liftoru ty stoly jsou dražší, než na té alze, co bych mohl mít, no. Jakože já mám tu alzu levnější, tak... já můžu na tom stolu ušetřit třeba 4000 až 5. Na tom Alza Argo stolu. Tak Strak, že píše čistý, tak furt sedí, tak si proto já se dokážu představit, jak u toho hraju a stojím. Já úplně v pohodě. Já si dokážu představit, že to... ono, tam je rozdíl v tom, že ty když máš ten stůl, tak ty to takhle stojíš a takhle seš opřenej, že jo? Nebo takhle seš opřená. A hraješ prostě úplně v pohodě. Píšeš, pracuješ, cokoliv. A je úplně jedno, co to dáš, akorát prostě můžeš stát a můžeš se na ten stůl opřít, on je ve výši jako to, že to je hrozně pohodlný, jako bys byl u baru, že jo? Ne, že já bych jako chodil nějak extrémně často na bar, ale chápeme se, jak to myslím. Nemám liftor a to je masivní dřevo, extrémně dobré to vyzerá a mám tu nejvyšší velikost, strašně jsem spokojený. Na kolik ti to vyšlo, vzpomeneš si? Vzpomeneš si prosím tě, na kolik ti to vyšlo? Že na to mám budget kolem 10, no. Jako víc za to dávat nechci. S tím, že já nepotřebuji nejvyšší velikost. Já potřebuju... 140? 628 eur. Udějte mi do kalkulačku, kolik to je. $15,700, to je na mě hodně už, no. Ale já zase nepotřebuji ten největší. Já zase nepotřebuju to největší určitě, no. Takže já za to nepotřebuju rozhodně, nepotřebuju to, mě by stačilo... Když se pojádá ten liftor... jsem o liftoru vůbec nevěděl, kdyby to Strak nepromoval, tak já o tom fakt ani nevím. Polovací stoly. No mě by stačila 130, 140. Tohle je na mě už velký. Pauzu jsem to? Jo, pauzu jsem to. 118. 118, 138, tohle by stačilo, o to je dost pálka teda, na to, že to je tak malý. Ale jestli to je jako masiv, tak chápu, no. Samozřejmě, že nechci na kličku, vole, nebudu to zvedat na kličku. Nosnost. Jaký je rozdíl mezi dvěma a jedním motorem? Já potřebuji černou, já to chci černý celý, takže to by mělo trošku vyfiltrovat, když jsou jenom černé. Od nejlevnějšího. Akci elektrické, je to tady někde napsané? Když dám 138, to je úplně ideální. A dva motory. Tak, čekáme na filtr. 10, no, tyvo. Tohle to je úplně ideál, co by se mi hodilo, no. Tady tohle by byl asi ideál. Jaký je rozdíl mezi tady tímhle a tímhle?
Táte, to 38 dečka 65, počkej. Kolik to je dlouhý? Já mám 74, no. Že tohle je o něco uší. Takže kdybych si vyfiltroval ten v černý barvě, tak mě to stalo 11, ty vole, to je hodně. To je hodně za stůl. Když to vezmu, kolik to je, to je dost. Jako tady to je tlustší deska, no, jasně, vidím tu tlustší desku. Jo, tady je tloušťka, no, jasně, to je podle tloušťky desky. Podle nosnosti hádám, kolik tohle má nosnost? 3 úrovně citlivosti, 2 rychle tiché motory, LED ovladač z paměti oblíbených poloh. To je na ovladač, jo? Kde je tady nosnost? Hodné pro lidi s výškou 145, stále si zvládnu. Nosnost. No a kde to je? Kde to je? Mají ramena? Jo, tak oni mají tyty. Tak oni mají celé to kombinované. Interesting. Že oni mají i ty příslušenství k tomu. No, to by mě vyšlo asi draho. Ale tak uvidím někdy. Budu na to asi šetřit, ale zase je to volba, no. Já to kupuji V1, teda je to asi o dost dražší. Určitě, že jo. Určitě to je dost dražší. Určitě to je o dost dražší. Protože lidem dochází, že sedět u kompu není úplně ideální. A teďka je takovej ten trend, kdy lidi, co pracují v kanclu, tak začíná je bolet záda, včetně mě, protože mě začíná bolet, začíná mě tahat levá lopatka. A není to příjemné. Já už jako nad tím stolem uvažuju nějakou dobu. Takže já bych si ho kupoval ze zdravotních důvodů. Kdyby někdo někoho znal v liftoru a dal call, tak dejte mi vědět, když tak. kdyby někdo někoho znal v liftoru. Udělám klidně YouTube video. Ale tak. Já pro ně jsem úplně nezajímavý, takže. Když jsou napadá to kličko, že elektrické jsou lepší, tak jasně, protože jo, jako to ono, jelikož to má být jakoby v vozovkách zdravotní pomůcka, tak musí to být co nejjednodušší, protože jasně, pohodlnější je u počítače sedět. A ta představa, že se máš stoupnout a tahat kličkou, to aby mohl člověk dál pracovat, asi to úplně není příjemný, no, takže je lepší prostě, když to člověk má fakt jako, že máš na tlačítko, počká si a já potřebuji dvě polohy, sedící a stojící, já nepotřebuji víc. A jestli k tomu by byl ovladač, jako whatever. Ale jak jsem viděl ten liftor, říkám, tyjo, to vůbec není špatná volba, no. Bude jistě, že nepíšu občas silnou do postele, však v pohodě, není tvoje povinnost. Já jsem rád, že chat jede a já jsem spokojený. Tak jestli jsi spokojený s liftorem, ty, tak jako, fakt to asi zvážím, no. Já přemýšlím, ty vole, jestli bych jim nenapsal aspoň za nějakou slevu, ty vole, že bych jako klidně to promo udělal, já prostě rád dělám takové proma, ale jestli by měli zájem, no, já si myslím, že spíš neměli, ale nevím, jestli to má cenu zkoušet, ty vole. Protože mě by to pomohlo, že i 50% dolů by mi dost pomohlo. Takže mě YouTube neživí a i tak prostě dát jako 10 tisíc, to je pro mě i třetí, to je prostě pro mě jako i třetina normální výplaty, takže je to hodně. Co bych si to nějak naškatulkovat. Naspátky to brát nechci. A zase to nechci brát ze šetření na hypo, takže bych to musel nějak vymyslet. No. Takže já všechny prachy, co mám, investuju většinou. Nebojí 10x do zásilkovny. Pak by mi na to vyšlo, bych šel 10x do zásilkovny. To by pak asi bylo fajn. Takže mě už nemám dovolenou. Už jsem, za chvilku jdu do práce.
mi volníčko končí. Ale víte co? Jelikož jsme na to minule umřeli, tak to dáme znova. Tak, máte anketu, vsaďte si klidně, než já ho najdu. Tak si klidně vsaďte. Zagamblete si klidně. Já jdu možná blbě. A ne možná, ale ne, možná ne. Možná ne, to tady nejsou žádní pavouci vůbec cestou. Až tady. No vím, si fakt vzal hobinu, ale tyhle hoby se brzy zkazí. Do prdele, to je fakt slepý. Ne. Ono to je fakt šlepý. Krucinál. Tak je tak stále dávají 10 HP, jako jo. Ale. Když nebudeš dostávat damage, nepotřebuješ heal. To je moto, kterého se já velmi držím. Ale damage stále dostávám a healy stále potřebuju. Ale, hej, to si děláš prdel. Tak to je k nasrání, já se musím vrátit. Ty vole. Mě jebne fakt. Vůbec by to mohlo být, let me out! No, člověk si vybere špatnou cestu a pak litujem. Teď si představte, kdyby neexistovala mechanika, že můžete chodit po kraji toho pavoučího hnízda. Kdyby tahle ta věc neexistovala, tak vám garantuju, že dungeon by byl jedna z nejvíc otravných věcí, která v té hře je. Ještě, že tady ten bug u vozovkách, nebo jestli to je feature, nevím, pořád existuje. Protože kdyby ten hitbox na ty pavoučí hnízda změnili, což by vlastně znamenalo v kódu posunout čísličko o třeba 0,5 nahoru, ten hitbox by takhle zvětšili a už by to bylo v prdeli tady ten dungeon. Už by se to chodilo na hovno. Naštěstí, že to tak stále funguje a že ty pavoučí hnízda nemusíte procházet prostředkem, můžete chodit krajem. Díky bohu za to. Protože to, kdyby se změnilo, tak... Kdyby tohle změnili, tak věřte mi, že by dungeon byl zatraceně otravný. Nedokážu ani představit, kolik pavouků bychom spavnuli, než by se našel Guardian. To je moje noční můra, když někdo probouzí ve sn- když neprobouzí nějaká noční můra, která je DST related, tak se v noci probudím a oni spravili pavouky. Jo, prostě to je věc, kterou fakt nechceme. Kovo, nic nepiš, jo? Nech si to, nech si tuhle myšlenku pro sebe. Nikam to nepiš. Ani na Slack, ani na dokument, nikam. Kova už vytahuje notýsek a jenom zvětšit pavouky, unnoted. Mám nahlásit to, co už se ví. Počkej, něco mi, já jsem si vzpomněl teďka na jednu písničku. Dáme si trošku něco více jamujícího. Tohle je moje oblíbený jamík, ty vole. Musím... Hej, to tady fakt ještě není. Aha, já myslím, že už jsem tam. Tak nic. Tuhle písničku mám rád. Ne, tuhle ne. Tuhle. Bych se ale nedělal, kdyby to fixovali v dalším patchi The Rework No Caves. Jakoby actually true, no. Jako actually true. Jestli budou fixovat i Void Walking a zaměří se na nějaké bug fixy, tak jestli tohle bude jedna z těch věcí, tak... Zbudou nám jenom oči pro pláč. A pravděpodobně si do těch očí něco strčím, ale...
Ej, tak tohle, tak tahle dungeon je tak na hovno vygenerovaný. Jsem si tu hembetu kraftil moc brzo. Mrkve, abys lépe viděl, přesně tak. My eyes! To je strašně dobrá písnička tady, no. Ten beat je úplně skvělý. Case, budou mi nějaký rework? Ano. Příští update. Budou pravděpodobně fixovat nějaký buggy, které jsou cave related. Možná fixnou konečně Voidwalking. A budou pravděpodobně expandovat Shadowside, což doufám, že bude taky super. Feeling so long, long, ready to go. Looking on down, now I'm in a ghost town. Tak, jdem na to. Oznamovali to vlastně, když vycházel tady tenhle ten update, který přinesl ten trailer s tou sestrou od Charlie, neboli s těma sestrama, ten Sisters Storyline, a oznámili, že nás čeká cave rework, neboli ne cave rework, ale že vaří něco prostě, co je jeskyně related. Pravděpodobně budou zajímavější a snad i zábavnější. Protože caveky nejsou úplně nejzábavnější teďka event, co nás může, jako, není to úplně nejzábavnější věc na světě. Do prdele! Hraj, vole, a nečum do chatu. To bylo na mě. Neštice, tak nic nepište! To byl vtip. Klidně pište dál, já to budu ignorovat. Já se nebudu víc jamovat. Ještě, že tady nemám ten emotikon se skákajícíma prsama. To by byl hrozný distraction. Vy, co znáte 7TV emotikony, tak pravděpodobně víte, o jakým emotikonu mluvím. nevím, jak se jmenuje ten emotikon, ale vím, jak vypadá. Ela, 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 ela. Jasně, ten boing boing emotikon, přesně tak. Jo, Sam Koukej jsem to přejmenoval. Sam Koukej jsem to přejmenoval. Dobrý. Worldviewers musí být mega confused? Nemusí, oni to vidí tady dole, že jo? Tady dole to vidí. Oni to vidí tady, že jo? Emotikon pode mnou, oni lítají v chatu, že jo? Oni tady lítají ty chaty, ty emotikony. Nevidí? A já jsem to nerefreshnul, počkej, já to refreshnu. Já to refreshnu, počkej. Obnovit? Ty 7TV emotikony tam normálně jdou vidět. By měly být. Jo, normálně jdou, teďka by to mělo být. Tak asi ne. Tak asi až po refreshu streamu, no. Distractions. Díky za ten follow, děkuji. Dneska ban na YouTube nebude. Jaký ban na YouTube? Za tohle ban nedostaneš. Lidi na YouTube dělají horší věci. Za ty emoty, za tohle určitě ne.
Jakoby na YouTube najdeš horší věci, věř mi. Jsou jaké rolničky tady to. Dokáže si představit, kdyby tady přišel nějaký ambasador a teďka by tam viděl, a teďka by prostě viděl, když zabijím bose a tam ty kozy prostě sem koukej. Hrozně, to přijde hrozně funny. Protože ambasadoři jsou líní a nepoužívají se do té emotikony, což mě neskutečně sere. Že prostě málo který ambasador mají vole, mají prostě 7 TV emotikony. A mě to hrozně mrzí, protože to je takový wasted potential. Tady neuvidí jen přesně. No neuvidí, oni to nevidí, že jo, ty emotiky, když nemáš 7 TV. Starcaller. Magi. Dobrý. Volking jen ošelím.